Stavo tenendo stupidezze in belle, cioè io non guardo come sto. Non se ne faccio ascoltare come sto, guardo poter nejistě povětšila a stupně. Každý zítra začne týden tím, že bude oblačno a zataženo ráno přečení polojasno. Nejistě povět 8 až 10 stupňů. Stejně tak týkají, no a pak středa čtvrtek tam ty teploty vyletějí 17 až 16 stupňů. Než si dáme další rychlej přehled zpráv, tak je dáme balec, svým pár nebo na ale já už si chtěl. Předám vás krásný rukou, ani To si, jo. s váma jednou dál pořád obějme si svým stolu. Takže teď můžu dopsat na stolu znamená, že rozhodně.cz dá si nějakou svůj vlastní věci. Končí se s váma Ondrapek, mějte se krásně, úžasně a skvěle, jen prosím tímhle parádní nedělej. No a já jede tramvaj. Tak přijde čas, protože se zás to bude přesně za týden. Mějte se, čau.